Jak říkám, pašidla je nejlepší zbraň. No minimálně teď. Pravděpodobně. Později to bude horší. Kanál. A další krabice. Podíváme se vnitř. Baterka. Co je to? Jaký klíč. A další baterka. Oj. A dej jim to pak. Hej. To jsme se nedomluvili. Se potřebuji dostat tam nějak. Jo, pomocí těch dveří, takže. Takže, skočím sem. Hezky. Tak. Au. Co je Gordon, taky nevydržíš jeden skok malý. No, co pak tady je? Myslím, že se vrátím zpátky, odkud jsem přišel. Ah, každou má to. Jo, to vede tam nahoru. Má smysl tam chodit. A tady se podíváme na... Co je v krabici? V krabici jsou dobrý věci, děcko, občas. Ne. Tady občas je trochu otrava, protože jako zbíjet. Sakra, nic tam nebylo. Já se přeskočit... Asi těžko. Tady potřebuji na to světlo vyskočit, tak? A bych mohl vyskočit tady nahoru. Sakra, jak se toho dostat? Půjdeme, co je dolů. No, tady mám být možná mohlo jít. Sakra. Doufám, že se nepotřeboval ty krabice tam strčit. Sakra, kdo musí jít? Dach. Já myslím, že mám... Sakra. Já jsem asi opravdu potřeboval ty krabice. Pff. A tady jdem. Tady to někam vede. A možná ještě nejsem ztracený úplně. Dobře. Jo. Tak. Jo, jsem na druhé straně, naštěstí. Co se bál, že jsem to zkazil nějak. Dobře, to se teda povedlo. No Half-Life je jako docela dobrý na ovládání, občas, ale... Někdy. To může být... Co ho stane, že se mi nepovede. Úplně. Jak vlastně i ten druhý Half-Life využívá prakticky samé ovládání. Stejnou rychlost pohybu a všechno. Tak. No, to vypadá zajímavě. Pak po mně chcete asi. Že bych snad měl tady přeskakovat tady ty bedny. Myslím, že v tom, v té... V té verzi Source, to už vlastně se ty bedny aj houpají. Mám pocit. Protože, což to jako zkomplikuje docela. No a tady ne, tady se to nehoupe. Dejme tomu, že to na, ne, že to není na lanech, na nějakých tyčích. Což je možný taky. Je to mnohem jednodušší teda. Jsem hrál i tu verzi Source. Před nějakou dobou. Rádi přebiju. Asi nemám stejně, asi nabito i tak. Jak málo nepřátel, ne?
Aha, jsem... na druhé straně. Tam už teda nejdu. Výtah. Jsme si řekli něco o Orange Boxu? Orange Box, Orange Boxu jsme si řekli už v portálu plno. Kdo by řekl, že může být rozbité světlo, tak užitečné. Máme tam ještě jedno. No, dík. Zahodí. Uj. Sakryš. Ještě třepota nohama. Já si to uložím. Oj. Tak. Zkoušáme, co je tady. Tolik nábojů, že vůbec se nemusím starat. To, že bych jich neměl dost. No čau. Pokud se dobře pamatuju, tak... Jo, to jsem si myslel. Tady prostě budou ze stropu zase padat tady ty jazyky tady těch. Jak se tomu říká vlastně. Ještě nějaký? Jsem se úplně jistý, jak se jmenuju. To je fuk. Tak. Dá se dostat sem? Ne. Gordon. Pojď. If I knew it was you, I'd have let you in. Everyone's heading for the service. But I think they're crazy not to stay put. Someone is bound to come by and rescue us. Pojď. Pojď se mnou. Yes, let's go. Up. Otevři tady ty dveře. Hezky. Sakra, na co čekáš? I'm slowing you down, am I? Glad to oblige a fellow scientist. Nejlepší. Pojď. Nemáš dveře na otevření. Sakra pary. Otevři ty... Ne? No, dobře, no. Otevře svýma telepatickýma schopnostma, nebo co? A tady myslím, že i v těch odpadkáčích jsou občas nějaký věci. Tentokrát ne. Šváb se ho vypadl. To není jinak... Takže ty plechovky vylečí jeden život, ale... A není to jako třeba v Doomu, že bych dostal 101 životů. A je to prostě jenom určité množství, nebo maximum 100. A tady jsem vlastně vypnul světlo, takže... Už to tady nebude se pokoušet zabít. A počkat. Já zůstaň tady. Hezky. A sklapni. Spoužím, co je tady. A vlastně můžu zabít. Dokud můžu. Tak. Aha, počkej. Jo, já jsem vlastně vypnul... Oj. Jsem vypnul ten prout, tak se vlastně aj zastavil ten větrák. Že jinak by ten větrák jako ještě jako se točil. A kdybych sem vlezl, tak by mě to rozseklo. Asi. Mám pocit. Tak. Jsi došel pro nějaký náboje zase, co je úplně zbytečně. Pocit. Tady čekáš. Asi píš, že jo. Já vždycky vím, co dělám. Pojď to otevřít. Sakra, otevři to. No. Ježišmar. Padej. Lej. Hop. Sakra. Předpokládám, že to je jediná možnost se dostat. A, to vidíš. Já myslím, že mám otevřít dveře, tak ne, asi. Tady si někdo zapomněl zastavit vodu? Co tady? Čau. Tak. Je tam něco zajímavého? Myslím, ani nemůžu dostat.
Já jsem možná v něm počkal, až to samo rozbije. Kdo ví. Jo, to se nedá dostat zatím. Mohl bych jít sem. Mám několik možností, kam jít. Tak si ho pár krabic. Už vím, co mě čeká. No, tak přibližně. Tak pojď, tak pojď. Že bych ho musel hned střílet, tak. Jak je tady wow. Je tady auto-aim. Vlastně. Originálně. Jakože nemusím vlastně mířit. Já se to vypnu, takže hod musím mířit teď, logicky. Myslím si, že tam propadnu. Dá se tam skočit? Ne, asi. Tak. Jsem dostal hromadu náboju do brokovnice, ještě bych potřeboval tu brokovnici. Brokovnice je jedna z mých nejoblíbenějších zbraní v jakékoliv hře. Další baterka. Jsem skoro minul tu brokovnici. Vlastně můžu vzít tady párny ho sebou. Je tady něco na ní. Pojď párny. Pojď ne. Pojď. Se budeš hodit. Možná. Dá se tady otevřít? Můžeš to otevřít? Otevři to. Sakra, jsi zbytečný. Můžeš to otevřít, sakra. To je vůl. To je vůl. Kašlu ti na to. Se můžu jít sám. Tak se hodím. Uložím to. Ta se tady. To je vlastně pod proudem ta voda, takže nemůže stoupnout ani do toho umývadla. To jsi neviděl, co? Sakra. Já fakt neumím mířit. To je lepší. Ještě jsem nepoužil ty granáty. Takže skočíme sem. Bylo těsný. A sem. A vypnu tady tohle a budu moct normálně vlízt do ty vody. Jo, dobrý. Ohaj. Jestli docela zbytečně plítvám brokovnicí. Tak. Tak já jsem možná fakt měl dát na hard. Na největší obtížnost. Ne, já mám rád, když si můžu hru normálně užít, jako. Když nemusím se jako opakovat jednu část 10krát třeba. Valve. Pěkný. Najednou to je otevřít. Sakra. Co je? Pojď se mnou. No, makej. Tam se nedá dát. Nedá jít. Tak, spodívám se sem. To je tady. To nemůžu posunout taky, jo. Tak, oni. Vlastně nemůžeš vylít nahoru, takže máš smůlu. Budeš tady muset počkat. A jo, vlastně, jo, tam musí vylít na žebřík. Jsem slyšel nějakýho headcraba zas. Sakra. Tohle je. Tak to je lepší. Jo, tak. A jsem. Co je za zvuk?
Měl používat palčidlo na ty věci. Čau. Uj. Výpadně, ne? To necháš zastřelit. Uj. Tam, že tam je. O, turec. Teď nevím, jestli ho můžu zničit. Zkusím. Myslím, že jsem ho ještě nestrefil ani jednou. Aha. Pět rána je po něm. Tomu se říká technika. Pořád na maximum. Že bych se fakt tak zlepšil v tom hraní. Je to sice už je to pár. Nějakou tu dobu, co jsem to hrál, takže... Jako pamatuju si, že jsem měl mnohem větší problém, myslím. Tak. Co tady? Další brokovnice. A docela bych řekl, že brzo, na brokovnici. Jsem se, že ho dostanu později. Bota. Další náboje. Ty vlastně můžu jít se mnou. Pojď. Pojď. No, jdeme. Škoda, že mu nemůžu dát tu brokovnici. Ohohohoho. Parista má. Rychle. Uj. Co je? Kam jdeš? Pojď se mnou, ne? Se nemusíš bát. Tě ochráním. Aj. Jestli se jako dokážu ochránit sám sebe vůbec. Pojď. Jak malý děcko, fakt. No a další. Dobře. Docela bych ocenil toho druhého ještě. Tak on zmizel někam? To je vůbec. Další, zase to naloudovat a... No ten je tady aspoň. Tak. No to je ten samej furt? Pojď! To je nápad. Tak, páčidlo. A další náboje. A něco. Ohoho, co pak to tam je?